Tak, nazdar kapitáni, vítejte u dalšího rozboru na další lodičku a tentokrát je to nová lodička, která mi přistála do portu díky Wargamingu, je to sedmičkový. Poznali byste to, je to sedmičková Helena, jenže není to Helena, je to Nueve de Julio, je to vlastně loď převedená z amerického námořnictva na argentinské, takže je to argentinská verze Heleny. Je to celkem podobná loď, ovšem oproti Heleně tady máme určité neduhy a určité plusy, takže pojďme si k ní něco dobrého povědět. Takže klasicky začneme pancířem. Takže rozložení pancíře, klasický papíreček, 16 mm obšívka, naprostý totáleček. Pouze na Citadele máte 127 mm, já vám ukážu Citadelu. Citadela je celkem v pohodě tady ponořená, tady nebudete dostávat Citadely, problém je tady s tím prostředkem, tady jste hodně papírový a jakože budu do vás velice dobře trefovat. Takže to bylo k pancerování, já se ještě podívám na palubu, paluba bude to samé 16 mm, takže cokoliv hečkového vás naprosto zmasakruje, nebo že takovou Atlantu potká, tak to vás tady vyfarmí naprosto všude. Takže tohle bychom měli pancíř a pojďme se podívat na nějakého moduly. Takže začneme s potřebákama. Máme tady takový jeden bonusek, co se moc často nevidí, takže máme tady havarní týmičku dvojku, máme tady baráž nebo hydro, hydro na 4 km, torpéda na 3. No a máme tady heal. Je to super heal, je to plus 800 HP za sekundu, což je celkem brutální. Takže opravdu hodně vyhýlujete a s tím, že vy máte nějakých 33 000 bodů výdrže, plus ty healy se dostanete k téměř 50 000 HP, což na sedmičkový týr je hodně brutální číslo. Tak, pojďme se podívat ještě na vylepšení. Tak, já tady vozím úprava hlavní výzbroje, mám tady úprava systému řízení oprav jednička, mám tady úprava zajímavacích systémů, no a máme tady úprava systému řízení oprav dvojka. To bylo dle mého ohledně vylepšení, pojďme se podívat na nějakého parametry, takže body výdrže máme 33 000 bodů, 300 HP, to je úplně v pohodě číslo na sedmičkový týr. Tak, dělostřelectvo, takže máte 5 věží po 3 dělech, tady ta věž se otáčí naopak než ty přední, tudíž on nemá 360 stupňů, takže tady ta věž se bude trošku krapec blběji otáčet. Ale jinak, jakože DPM to má šílené, opravdu je to firepower úplná pecka, pokud máte IFHčka, budete naprosto všechno trhat, jelikož vaše hlavní baterie je ráže 152 mm, se schopností IFHčka probíjete 32 mm, což jsou všechny bitevky, které vy budete potkávat, což je celkem brutální číslo. Doba nabíjení je trošku delší 10 sekund. Poškození na Ečku je 2200 a na Pčku je 3200 a šance na způsobení požaru je 12%, což je opravdu hodně. Na to, že máte 15 granátů v salvě, je 12% opravdu hodně. V tom replay to uvidíte navíc. Trošku problém, kde máme, je tady dostřel. Takže dostřel máte 13,6 km, což není mnoho. Ta s tím už musíte sakra umět někde si najít ty ostrůvky a podobné. Rychlost granátu APček je 762 metrů za sekundu a hejček je 812 metrů za sekundu. Sekulární výzbroj tam to ani nebudu řešit, takže tady je tam 4,7 km dostřel. Protiletová obrana je na sedmičkový týr hodně nadstandardní, takže hodně super. Podívejme se na dlouhý dosah, takže 4,8 km. Takže to bylo k protiletové obraně, podle mě se podívat na obratnost. Tady to krapec zase horší, rychlost je 31,5 uzle, není to moc rychlý křižník, takže s tím opatrně. Ale mě otáčení je v pohodě, tam je to 690 metrů, kormidlo je krapec pomalejší 9,1 sekundy. Tak a ohledně maskování, dosah odání z moře je 10,4, takže to krapec víc než u Američana, ale furt je to velice pěkné číslo, 4 je super, ze vzduchu je to 5,4. A proti letadlovou máte 4,6, takže je tam nějaká malá skulinka, kde vás může spotit. Možnost odhalení po výstřelu z kořové clony je 5,6 km. Takže to by bylo toto, pojďme se ještě podívat na kapitána. Takže kapitán prioritní cíl, nával adrenalinu, do posledního demoliční expert, určitě superintendant, dále máme tady IFHčka, no a kamufláž. Tak, to by bylo k rozboru.
No a pojďme se podívat na nějaký replay. Tak, zdravím vás námořníci, pokračujeme teda v replay na sedmičkový argentinský křižník Nueve de Julio. Je to prémiová sedmička, takže hodně kvalitní lodička, dle mého je to. Patří to určitě k těm lepším sedmičkám, určitě bych to zařadil vedle Atlanty. Je to velice podobný styl, jelikož váš dostřel je prostě nějakých 13 km, takže stejně budete to hrát naprosto stejně. Ovšem trošku problém je, že vy nemáte takové oblouky, takže vy budete muset hledat ty místa trochu dál od skály. Ale tohle vám všechno ukážu. Krapec se omlouvám, jelikož jsem nemocný, takže zním trochu divně. Takže to se předem omlouvám. Takže. Ale určitě v replay to v žádném případě nevadí. Tady jsme dostali velice krásný matchmaking, je to moje první bitva s tou lodí, takže hned se mi povedlo udělat videjko. Takže klasicky tady volím levou stranu, tady je pěkný ostrůveček, tady ten zrovna za který jedu. To je asi jeden z nejlepších ostrůvků tady na této mapě. Je to výhradně dělané pro Američany, takže opravdu hodně kvalitní ostrůveček. Takže jak si můžete všimnout, mám tady i Hill, což na sedmičkových křižnicích není až tak zvykem. To vám opravdu zvedne vaši životnost úplně do nebeského. Úplně fakt super. Když nějakým Yorkem, který má taky nějakých kolem 30 000 HPčků ztratí, to je jakékoliv HPčko, s tímto to prostě dokážete nahýlovat. A tady ten super heal na téhle lodi, opravdu to vám dokáže zachránit prdel, jelikož plus 800 bodů za sekundu. To je úplně ultra heal. Tak tady je super, že Akatsuki nám tady jela spotit, což je super. Vidíte, že na druhé straně naší hodně pušují. Tady mám trošku problém, že jsem se spotl, než jsem tady chtěl dojet za ten ostrov. Jelikož nevím, kde je DDčko, tak já tady otevřu palbu. Vidíte, 15 děl, jo. Co to bude dělat s tím Yorkem. Jelikož já furt svítím, takže to DDčko musí opravdu někde úplně vpravo. Tak máme 7 zásahů. 7 zásahů z první salvy a hned 4000. Hned tam byl ohýneček. Tak. Já se tady ospotnu, nebudu fuku střílet. Protože nevím, kde je to DDčko, takže já se nebudu prozrazovat. Případně by na mě přiletěl nějaký granát z nějaké bitevky a to by zabolelo. Tak já se tady krapet vycouvu. Víte, že já jsem za smoukem, takže já jsem úplně v pohodě. No a začneme tady toho Yorka pálit. Vidíte, York má 32 000 bodů vydržet. Další salva, další oheň. A už nám krásně bude doutnat. Vidíte, jak je ta salva, jak to letí krásně, jak to tam napadá. Šup. Další 4 000, další oheň, jo. 10 zásahů z 15. Proto DTM-ko je úplně šílené u té lodi. Tak, tady další salvička. Máme tam třetí oheň na Yorkovi, takže nám tam hoří jak pod svinče. Takže lodička nám umřela, 23 000 HPček hned v první minutě střílení. Je naprosto super start. Tady já se musím posunout, vidíte, že ten dostřel 13 km, to je opravdu bída u téhle lodi, ale za to je to vykoupené těmi 15 děly. Já se tady teda pěkně posunu. Tady můžete vidět, že ty bitevky zdrhají, že já to tady objedu a hned pojedu na ně tam. Takže tady nemá cenu se vůbec zdržovat, oni větší převahu mají taky na druhé straně. Takže zatím je to na lodě 2-2. Dále vidíte, velice krásné obloučky, fakt super obloučky. Musíte to krapet víc předměřovat, protože zase úplně extrémní oblouky, jste Američan. Takže na to si musíte zvyknout. Ono krapet, pokud tu loď nehrajete díl, takže bude potřeba pár her se s ní rozehrát. Určitě ji
Nezatracujte, ta loď je hodně dobrá. Takže tady jsme převedli taktický beaching. Bohužel nevybrali jsme to. Tam mám Colorado, uhasilo. Já se budu snažit ho zapálit, pokud na něho dosáhnu. Tak Colorado už tam někomu hoří, takže to je velká škoda, to jsme si ještě mohli zapálit, to jsem se ještě znovu takticky bíčil. Tady jak máte ty IVHčka, tak to naprosto masakruje ty Colorado, takové ty Arizony, prostě Američany to strašně masakruje. Protože mají malé obšívky, že ty IVHčka z těch 152 úplně trhají ty lodě. Tahle loď bez IVHček moc neudělá, pokud máte IVHčka, zase je hodně brutální, takže opravdu to je jeden z perků must have. Tady prostě musíte mít na tomto křižníku, na leckterých křižníkách, který bez IVHček moc vám to nepůjde. To samé platí pro Atlantu, která pokud nemá IVHčka, tak prostě tolik nenastřílíte. Tak a teď tady trošku tu Arizonku pofarmíme. Jestli to krapet výš posadil, takže tam se mi to nepovedlo. No a hned tady začnu po něm pálit znovu. Víte, že já se snažím ulhovat. A ještě jsme tady nachytali Akatsuki. Takže tady je škoda, že jsme ho teda nezachytili. Mohli jsme mu zase přidat. Já tuším nějaké ty torpéda od té Akatsuki. Takže okamžitě zase měním polohu. Tak, máme tady ohýneček. Těch 12%, jak jsem říkal v rozboru, je opravdu hodně. Vy máte fakt 15 děl s šancí na zapalení 12%, což je úplně brutální číslo, jo? Teď nám tam hoří dvěma. Tady ještě zkusíme teda tu Akatsuki trefit. Takže pouze jeden zásah za 700. To bylo samozřejmě minimum. Takže bitva se už vyvíjí celkem dobře v nás prospěch, takže už je to o tom víceméně co nejvíc nastřílet. Velice tam ta druhá strana se vrací úplně zbytečně, tam nás mohli přepušovat. Tak Arizonka dostala dalších. No a pojďme dál znovu všechno do Arizony prat. Že to je hodně pěkný cíl pro tuhle loď. Dějte 5000 salva plus oheň plus dva ohně. Takže Arizona jde určitě dolů. Tak, máme to tam. Že Arizonu jsme teda popravili, máme 77 000 HPček. Dole u NMáku, což je hodně brutální číslo. A my pokračujeme, jelikož, jak uvidíte na konci, i s takovou lodí se dá nastřílet úplně neskutečné číslo. Tak, další torpedka. Víme, že tady je to DDčko, někde je tady smoke. Takže já tady teď nebudu střílet chvilku. A další torpedka, takže tady já jsem měl velké štěstí, že jsem teda nechytl torpédo, to byl fakt kousek. No a začnu střílet tady na Kongo. To jsem si pak vlastně uvědomil, že tady jsem udělal trošku chybu. Že já jsem úplně brůcaj těm bitevkám. Takže tam byl zásah plus oheň. Takže já se okamžitě otáčím, abych nebyl prostě bokem ke třem bitevkám. Vidíte, že tady jsem úplně v pohodě nakoupil. Tak a teď na mě to Kongo vystřelilo. Vidíte, že pokud se trefí do vás. Takže tady se ještě krapet netrefil, takže úplně v pohodě. Tak a teď se nám tady objevilo Akatsuki, takže okamžitě hned musíme rozstřílet. Tak má to tam. A jede se za 5500, jo, to mu zrušilo téměř celou loď. Opravdu těch 15 děl je fakt brutálních. Tak tady máme Shanorsa na 9 km, opět já jedu od něho, abych prostě nebyl co nejblíž. Samozřejmě ty Němci, oni mají teď zlepšenou tu přesnost, takže určitě se nebudu zbytečně vystavovat.
Takže mám pěkných 100 tisíc už nastříleno. Ještě furt tady je co střílet. Tak, Šandor nám uhasil, což je dobrý. Tak, máme spojence. Když jsme měli Holziho, tak už střílíme jednou tak rychleji, což by bylo brutální. Jo, vidíte, jak to tam napadá, tam 10 zásahů jsem otrefil, jo, 10 loďmi, 10 dělama, to je brutální. Tak já se tady trošku couvnu, ať na něho můžu i před nima. Když má tady, tady už jde vidět, že na mě míří, jo, tady na mě ještě navíc Kongo naletělo. Vidíte, jak jsem dostal. A okamžitě si dám super heal, vidíte, kolik to nahýluje, jo. To nahýluje úplně strašné číslo, tady to kulí, jo. Tak, vlastně Scharnhorst, ten už jde taky ke dnu. Tak, já to tady otočím. Vidíte, že značně vyhráváme, což je super. No a pojďme si tam pro další lodičky. Takže 116 tisíc rozdáno, dostal jsem kolem nějakých 7 tisíc. Dostal jsem víc, ale více než polovinu jsem nahýloval, což je super. Tak, Akatsuki je down, takže už nemají ani DDčko žádné, co by nás tady mohlo torpit. Takže už to zbývá jenom tady na těch bitevkách a křižnících. Tady mi krape, ten dostřel trošku chybí, prostě těch 13,8 km je málo. Ale zase s tím zbytečně nekempíte někde vzadu, tak z tohoto pohledu je to lepší. Tady vidíme, že ten graf z pečko už mi jede na dosah, že ho budou chtít aspoň postřelit, jenže vidíme, že on zatáčí, takže tam z toho nic nebude. A máme tady Kongo, které nám jede do dostřelu, takže pojďme na Kongo. Kongo je taky papírová lodička. To máme velice rádi. Tak, pojďme na to. Tady mě krapen vypekl, jelikož tady zatočil, to jsem teda nečekal. No, tak já ho tady budu spamovat přes tu, přes ten ostrůveček, víte, za 3000. Jako salvy to má velice pěkné. Tady to dělám zhruba podle toho, kde si myslím, že on jede. Víte, že jsem trefil 9 granátů po slepu. Tak, další salva, opět. O poze 13, tady si trošku předměřuju, abych zhruba věděl, kde by mohl být. Takže tam ti mě vlastně nespotnou díky tomu malému dostřelu. Je tohle výhoda, že mi zase nespotnou ty křižníky a že se ta bitevka na mě nemůže připravit nijak. Vidíte, jak všechno mířím do těch nástavek, protože vím, že tam není vyfarmený na těch nástavbách, takže tam to prostě ten damage bude dělat. Plus 3000, máme tam ohýneček, perfektní věc. Tak, další salva. Opět 2500. Tak, a tady nám už zajíždí, tady už na něm může nedosáhnu. Vidíte, že všechno šlo mimo. Tak a teď asi tady nabiju APčka, že vidíme, že tady to Kongo jede na ten náš Texas. Takže budu vám ještě vám ukážu APčka. Já vím, že těma APčkama neprobiju citadelu, takže budu mířit dopředu nebo dozadu. Pouze na obšívku, aby to udělalo přímé damage, kdy mířím hodně dopředu, aby to přiletěl na tu přední stranu. Šup, 8000, 9 průstřelů. Opět dopředu. Tak, za 5000, jo. S tímhle určitě, pokud máte malé ráži, vy víte, že nedáte citadelu, tak určitě nemíříte na pancéřový pás, protože tam to neprostřelíte, tam zašetrujete a hotovo. Buď to míříte dopředu, anebo do úplně do zádi.
Tak, máme tady graf zpěčko na dosah 8 km. Za krásné 3000 téměř. No a teď tady máme Gorisiu na 11 km. Tam se s ní nebudeme naprosto párat. Jete za 4000 plus ohýneček Wolverine. Co pak nám uhasil nám, dobře. Vidíte, mě vyřídili jednu věž, furt tam ten firepower prostě je. Těch pět věží po třech dělech, to je něco jak Mogamka. Když to umíte s Mogamkou, umíte to s Nueve de Julio, umíte to s Helenou. Úplně stejný gameplay. Takže tady nám pan zmizel, dobře, takže ještě mu tam dáme 8 zásahů plus ohýneček, takže nám ještě zahořel na chvíličku. No a jelikož vím, že ten slon tady postupuje a že on pojede, takže já tam můžu schválně naslepo střílet. Vidíte, 3 zásahy. Občas se prostě zadaří. Takže tady už se nám bitva pomalu chylí ke konci. Já vám děkuji, že jste sledovali. Určitě se podívejte ještě na finální tabulku. Hodně příjemná. Se sedmičkou udělat navíc 170 tisíc není jen tak. To ještě ohýneček. Já se s váma teda loučím. A u dalšího videa. Čus, čus.